Takže ahoj lidi, já jsem dnešního let's play na hru Tanky Online. Dneska jsem vydal 2 vlogy, byl to challenge takový menší a tak no. Takže jdeme teďka dneska na Tanky Online, na kterém mám účet svůj. Je to 2x5 čtverec. Tak. Jsou nějaké 2 eventy a nic. Pokud tady mám počítat, nevím si něco udělat. Jsem zpět. Tak a jdeme na nějakou mapu. Já jsem vám to viděl, tak nic. Tady jsou hodně silní. Tady jsou docela lamy, takže jdu tady za modrýma. Tanky Online, myslím, že hrát umím dobře. Jak je to? Nation. No. Nevím. Sledování se napiju. Jestli mi to načte, tak já se vrátím. Čau. Jsem zpátky. Tak a už jdeme. Takže jako podvozek mám Horneta na 2 a jako zbraň mám Mraziča na 2. Ještě čujte, jestli musím něco. Jenom trošku dneska. Jestli se chce rychle, tak jo. 7 FPS. A nějaký živolík si myslí, že mi ujede. Já už se to celkem zvedá. A ani vůbec to nejde vidět, tak letěl malé vlasečky. Jednou jsem to hrál mám hru na telefonu, nebo poraďte mi prosím vás, to se ptám, jestli druhé nebo třetí video, jak mám natáčet na telefonu přes jaký program. Spousta lidí jaký úplně program, který třeba nefungoval. No, takže mě zabil. Aby se trošku na zvuky, abych třeba neporušoval autorské práva a tak. Ty videa nedělám pro peníze, dělám jenom ze srandy. A nikdy neuvěřím, že lidi teďka mám takový to, že nikdy, ale opravdu nikdy nebudu mít 100 odběratelů a 2000 shlédnutí, to nikdy. Tak do Čech jsou tam. Myslím, že ten z Czech Republiky je Čech. Ještě nevím. No a ten se teďka zrovna vzal vlajku do těch Čech. Ale všechno nebude. Až budu mít autorské práva, tak chci dávat do videí písničky třeba. Rap, scratch, kravníky. Teď jsem tam dala minulaci. Už tady máme Čecha. Tady máme Czech Republic. Tam strašně šli podvozek. Letíš na 2.
Stejně napiju. A jsem druhý. Bránka si vezmu. Vlastně máte tady, myslím, že máte tady 5 slotů. První je lékárnička, druhá je obrana, branka, co mi teď nepadla. A třetí je síla. Čtvrtá je rychlost. A pátá jsou ty miny, jak měla miny. A už mám kabel z dodatku. Teď mám opět vajku. Ne, mě se seklo. Nejdi, sekli se mi tanky. Já nesekli. Ale mě zabije, protože to už jako cenu nemá. Jo, viděli jste tam farming simulátor, ale já ho nehraju. Stojí, to je myslím, že to je takový, jo, taky si to nebo nemá, stoupíme pro FPS. Jo, akorát jsem dělal, protože se chtěl můžu brát. Ale teď co, já si to zapnu. Tady toto si zapnu. You team has won, you place your rabbit speed. 58 jde. Close. Tyto tady mají hodně nové. Takže jsem nám odpojil znovu Czech Republic. Jeden malý. A po mně. Nevadí. Jak natáčíme dlouho? 7 minut a ta mapa trvá 14. Tak já bych myslel na těch 20 minut, takže bychom to takto video udělali. Barbie. Teďka musíme rychle skočit dolů, protože tu obranu. Počkejte, no, chvíličku. No lidi, omlouvám se, musím to vypnout, takže toto video bude takové kratší. Nějaké to shlédnutí, like, dejte mi hlavně odběr, jestli chcete. A já se tam naučím, takže čau čau.